čas ztišení. Rozjímání na adventní, vánoční, postní a velikonoční dobu. Zamyšlení na středu po třetí neděli adventní. Evangelium podle Lukáše, 1. kapitola, 26. až 38. verš. Když byla Alžběta v 6. měsíci, byl anděl Gabriel poslán od Boha do galilejského města, které se jmenuje Nazaret. K paně zasnoubené muže jménem Josef z rodu Davidova. Jméno té pany bylo Maria. Přistoupil k ní a řekl: Buď zdráva, milostí zahrnutá, Pán s tebou. Ona se nad těmi slovy velmi zarazila a uvažovala, co ten pozdrav znamená. Anděl jí řekl: Neboj se, Maria, vždyť si nalezla milost u Boha. Hle, počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Ten bude veliký a bude nazván synem Nejvyššího. A Pán Bůh mu dá trůn jeho otce Davida. Na věky bude královat nad rodem Jákobovým a jeho království nebude konce. Maria řekla andělovi: Jak se to může stát, vždyť nežijí s mužem? Anděl jí odpověděl: Sestoupí na tebe Duch svatý a moc Nejvyššího tě zastíní. Proto i tvé dítě bude svaté a bude nazváno Syn Boží. Hle, i tvá příbuzná Alžběta počala ve svém stáří syna a je již v 6. měsíci, ať se o ní říkalo, že je neplodná. Neboť u Boha není nic nemožného. Maria řekla: Hle, jsem služebnice Páně, staň se mi podle tvého slova. Anděl pak od ní odešel. Nejkrásnější setkání s nejkrásnějším stvořením. Chvíle, pro kterou žil a vyzrával celý svět, se odehrává v tichosti panenského rozjímání a šelestu andělských křídel. Otevřít své srdce Božímu slovu znamená stát se samým středem dějin i vlastního života. Nejchudší v duchu se tak stává nejbohatším v Kristu, viditelná samota neviditelným božským společenstvím. Co kdysi pronesla Mariina slova, rozbíjí vlnami spásy tvrdost lidských srdcí. Být dechem tvých úst je mou velkou touhou, královno. Jít krásou tvé cesty je můj nejvyšší cíl. Dnešním zamyšlením nás provázel kněz Přemysl Bedřich Hanák, farnost Milevsko. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství Českobudějovické za finanční podpory spolku Most.